Výborně. A teď mi dej hezkou pusinku. Tady? Co kdyby nás někdo viděl? A kdo by nás tady viděl? Kdo by nás tady viděl? Počkej, a abys byla úplně klidná, tak to zařídím takhle. No, tohle, to je, no, to je, za, no, fuj, tajbl. Co prosím? No, fuj, tajfl, že se nestyděj. Prosím, co, jaký fuj, tajbl, kdo se má stydět? No, tedy, to je hamba. No, podívejte se, vážený pan, já vám něco poradím. Já kdybych něco podobného viděl a šel kolem, tak bych dělal, že nevidím nic. Ne, to bych udělal já. Ne. Rozumíte? Že se nestyděj. Co je vám do toho? No, dovolte, co je mě do toho? Tadyhle, podívejte, čtěte. Co? Pivováry hodlají od prvého tohoto měsíce opětně zdražit ti pivo? Není to hamba? Pěpa, tak vy jste hovořil o pivě? No o čem pak jiným? No ne, prosím, já jsem se domníval, že jste chtěl mě a onu dámu se směšit. Ale mě je přece úplně lhostejno, v jaký měně vám ta slečinka vyplácí nemocenskou podporu, když vám to dělá dobře. Pane, vyprošuji si podobné impertinence. No jo. To už je dneska podruhé, co se setkáváme za takových nepříjemných okolností. To je ten pán s tím prstičkem. Ano, s tím prstičkem. No tak teď už to nebolí, když to taková hezká slečinka pofouká, co? Pane, dejte si pozor. Dejte si pozor. Někdo je za mnou, ne? Ne, ale před vámi. Aha. Mám dlouhé prsty. No teda mně se nemůže nic ztratit. A v ostatě, když máte dlouhý prsty, tak vy jste báječně vohledával slepice. Vážený pane, jenom tak kvůli vaší malé informaci. Slyšel jste někdy náhodou jméno Gremiální rada pije? Bodejt ne, to je pěkný bambula. Jej. Pane, ten bambula stojí před vámi. Tak jsem se přeci nemejlil. Na co mě to přestává? Jenomže já jsem si vás představoval holohlavýho a vy máte paruku. Pane, chcete, aby mě ranila mrtvice? Jestli to nedá velkou ránu, proč ne? No tak dost, pane. Já si zjistím, kdo jste zač. No jo. Kdo se směje naposled? Ten se směje poslední. Ne, vážený pane, ten se směje nejlépe. To se pak ale nachechtáme. Dixi, domluvil jsem. Hauk.